Máte trable se setoboxem? V tomto videu si krok po kroku projdeme, jak potížím předejít. Také vám ukážu, jak provést obnovení továrního nastavení na setoboxu nové generace. A pak vás ještě provedu opětovným nastavením setoboxu. Tak pojďme na to! Na úvod ještě malé upřesnění. Tento návod je vytvořen pro ty, kteří mají setobox s modemem propojen bezdrátovou sítí Wi-Fi nebo síťovým kabelem, který ale není zakončen v portu LAN 2TV u modemu od O2. Obnovu továrního nastavení setoboxu je čas od času dobré provést, třeba proto, že může vyřešit možné chyby softwaru nebo umožní nahrát nový firmware. Pro nastavení budete potřebovat název Wi-Fi sítě, ke které se chcete připojit, a její heslo. Dále budete potřebovat přihlašovací údaje do O2 TV, které se skládají z O2 ID a hesla, které jste si zvolili při aktivaci služby. Přihlašovací údaje jsou shodné s údaji do Moje O2. Máte tyto údaje? Tak jdeme na to. Vypněte setobox. K tomu použijte tlačítko na zadní straně setoboxu. Stiskněte a držte tlačítko na přední straně setoboxu. Současně opět stiskněte zadní tlačítko pro zapnutí setoboxu. Přední tlačítko držte 15 sekund, dokud nezačne blikat červená kontrolka. Poté přední tlačítko pusťte. Dále postupujte podle instrukcí na obrazovce vaší televize. Po uvedení setoboxu do továrního nastavení neboli resetu může dojít k odpárování ovladače. Až se pod nápisem O2 TV zobrazí druhá kulička, stiskněte současně na dálkovém ovladači 7 a 9, dokud se nerozsvítí zelená kontrolka párování. Následně pokračujte podle průvodce v televizní obrazovce. Pomocí šipek nahoru a dolů vyberte jazyk a potvrďte OK. Klikněte na tlačítko Další a tím spustíte nastavení setoboxu. Nyní dojde k vyhledávání způsobu připojení setoboxu k internetu. Pokud nemáte setobox připojen kabelem zakončeným v portu LAN 2 u modemu O2, zobrazí se okno bez připojení k síti. Potvrďte volbou OK. Vyberte volbu bezdrátové připojení Wi-Fi a klikněte na Automaticky. Setobox začne vyhledávat dostupné Wi-Fi sítě a to může chvilku trvat. Jakmile se zobrazí dostupné sítě, vyberte tu vaši a potvrďte tlačítkem OK. Zadejte heslo ke své Wi-Fi síti a potvrďte tlačítkem OK. Následně klikněte na volbu Další. Nyní proběhne připojení k vaší Wi-Fi síti. Potvrďte Další. Vyčkejte, probíhá instalace nového softwaru. Pokud se vám zobrazí, instalace nebyla úspěšná, klikněte na Znovu a následně potvrďte Další. Setobox byl úspěšně aktualizován. Po odpočtu dojde k jeho restartování. Čekání můžete urychlit tlačítkem Další. Vyčkejte, služba se načítá. Postupně se kuličky zbarvují do zelena. Pomocí šipek nahoru a dolů vyberte jazyk komunikace a potvrďte tlačítkem OK. Pokud jste na začátku instalace spárovali dálkový ovladač a na obrazovce svítí Spárováno, pokračujte volbou Další. Pokud se párování nezdařilo a v poli Párování Bluetooth ovladače je nespárováno, pokračujte na volbu Párování Bluetooth ovladače a proveďte párování. Potvrďte volbu O2 TV a vaše O2 TV se začne načítat. Nyní zadejte vaše O2 ID, to je e-mail, který používáte pro přihlášení do Moje O2, a potvrďte OK. Klikněte na heslo a po jeho zadání potvrďte stisknutím OK. Přihlášení dokončíte potvrzením Pokračovat na O2 TV. Nyní už jen poslední krok a tím je souhlas s nahráváním pořadu pro zpětné zhlédnutí. Nyní se vaše O2 TV již načítá a vše by mělo fungovat, jak má. Teď už si můžete užívat všech výhod O2 TV a nerušeně sledovat vaše oblíbené pořady. Další informace a rady, jak ovládat O2 TV, naleznete na www.o2.cz v sekci Podpora, O2 TV a Setobox.